90. No a co? My tady v Uléně máme pořádné baby. Míry, krásné, 140, na 100 a na 150. Myslíš, že chodí včinca je krev a mlíko? No jistě. Ej, chaso! To jsou tady dobře na tom funusu té basy hulínské. A víte, kdo jsou? Víte, kdo já jsou? Nevíte, co? Já jsem Dežo Kosič. Vážení pozůstalí a smuteční hosté, včího nepijte, netančete, nelaškujte a ani na stůl nic nenoste. Začíná hulínské pochovávání basy. Velevážení, někteří z hospody tažení, naše nebožka už nikdy nezamručí, nezabručí, a už si nikdy ani nebrzne. Nuž uctěme její památku minutou ticha, pokud to váš stav dovolí, v pozici stojme, toť je snad zřejmé. Postavíme se, prosím. Všichni se samozřejmě postavíme, abychom uctili basu. Všichni se postavíme a teď důležité, zavřeme oči. Zavřeme oči a naše minuta ticha začíná. No, to nalívá. Bude se basa křtít. Dominus Julius Fernetum Stilovicum. Dominus Julius Fernetum Stilovicum.
Dominus Julius Perpetuus. Ať basu, co tu máme, jak se patří, pochová. Ej, zemřela basa, do hrobu dána, dědici po ní zůstanou. Přicházejí k večeru i z rána a basičku svou hledajou. Baso! Baso! Basičko! Hej, baso milá, proč si nás jenom opustila? Zůstanem tu sami a ty půjdeš do hluboké jamy. Tiše, ať basu, co tu máme, jak se patří, pochová. Celý rok tu s námi byla a že se něco natrápí. Baso, ty spatronka všech tvorů. Myslíš litánie tohoto sboru? Baso, prosíme tě převelice, Ať máme stále dost slivovice, ať tvá duše v pokoji odlétá. i svou rakví barvě perdeta. A teď, Baso, ať neměníme zvyky. Rýpneme si trochu do politiky Vláda ta si dělá, co chce. a nás má za hlupé ovce. Možná ale na tom něco pravdy bude, Jak pro bohaté, tak i chudé. když to vezmu kol a kolem. Stádu vždy jde za největším volem. Baso, půlka republiky je teď zklamaná. Jedni chtějí Karla, druzí Zemana. Konečně vstaňte z kanapé a protřete oči. A nesmutněte za olympiádou v Soči. Dámy, buďte rádi, že máte chlapa silného jak bagr. I když vám do ložnice vysedí hodil hokejista Jágr. Z hůry přišla zpráva nová. Příští rok tu bude zpívat Bartošová. Baso, pověz, na co budeme hledět v případě. Když skončí ordinace v růžové zahradě. Baso, asi se nám změnil vkus. Gotový Slavíka sebral kus. Ej, zomrela mi basa, už som dovec. Ej, zomrela mu basa, už je vdovec. Dám já ju pochovat na ten dvorec. Dá on ju pochovat na ten dvorec. Ej, vykopali jamu 3 mládenci. Ej, vykopali jamu 3 mládenci. Potom sa opiju jako kanci. Potom sa opiju jako kanci. Ej, nebudem já preca z toho iný. Ej, nebude on preca z toho iný. Preto si zajistil 3 gazdy. Preto si zajistí 3 gazdiny. Nu, Baso naše, jak vidět, všechno dobře dopadlo. A to není žádné divadlo. Modleme se, Baso, k tobě voláme. Až se tu do roka bez zdraví shledáme. Ať jsou spokojení zas všichni hosti. Ať žijeme celý rok jen pro radosti. Ať nestratí věnec žádná z přítomných panem
A to už je opravdu amen. Amen.